partner Tomáš Kolinger starší, 52 body. Já se jdu zeptat.
Startovní číslo 1000, Alex Brandl, Jan Daniš. Těm třem nejrychlejším posádkám vykoná ředitelka brněnského masivového obru paní Ivana Ulmanová. Na počet tří nejrychlejších posádek prosím o znělku brněnského masivového obru. Sport, ten má pod kapotou 15. V radikálech se můžou střídat dva řidiči, pokud jeden. Zastávka v boxech je povinná pro všechny. Dalšího kola musí bezpodmínečně zajet do boxu. Vystřídat se. Osmého místa startovní 6 Bronislav Horná nebude zájem. A ten, kdo přijede do boxu o něco později, jakože včera se to jednou zastavit na rozjece, tím samozřejmě vznikla podle mě velká ztráta. 5 minut, 40 minut startu, to znamená,
Jan Daniš, Alex Brandl. Poháry nejrychlejším posádkám předává výkonná ředitelka brněnského Masarykova okruhu paní Ivana Ulmanová. Na počest nejrychlejších posádek sdělka Masarykova okruhu.